Ahoj, dnes se podíváme na další opravitelný atomizér, který má název Prometheus a je to klon řecké Itaky. Tak se na to jdeme podívat. Kartonová krabička a v ní tento krasaveček. No, takže, co nám Prometheus nabízí? Nabízí nám regulaci přívodu vzduchu tímto kroužkem, regulaci doteku středového kontaktu, možnost osazení jednou nebo dvěmi spirálkami. Takže tady se dělá ten vzduch. Tady je vidět otvor, který se pomalučku ucpává šroubováním kroužku. No, není nic nejjednoduššího, než se podívat na něj dovnitř. Nádobka by měla mít nebo pojmout nějakých 3 ml likvidu. A postup rozebírání. Takže v první řadě je tu tento vrchní kroužek, ve kterém je těsnění, které se při koncové montáži vlastně nám zajistí utěsnění tohoto vršku. Takže tento kroužek, pak je zde tato vrchní čepice. Mezikroužek. Průhledné plexy. No, a to jsme tak nějak na dně. Nyní už pouze vyšroubujeme tento středový zvon, pod kterým se schovává lůžko, které je z porcelánu pro 2 spirály, tedy v tomto případě je namotáno od výrobce Dual Coil. Výměna spirálky se provádí rozšroubováním tohoto středu vyjmutím ven. Odporový drát se skřípe pod kroužek a zespoda vše je vidět po důkladném rozebrání. Nyní my si tady ukážeme pouze naplnění. Zde ještě jednou seřizovací plusový kontakt, středový kontakt. No a povolováním a zašroubováním tohoto zvonečku je možné i regulovat přísun likvidu ke spirálkám.
Takže zašroubujeme zpět. Takže jak jsem hovořil, opravitelný, to znamená, že kompletní spirály se dají včetně knotu vyměnit a namotat dle svého. My použijeme tento standardní setup, který nám zde připravil výrobce, takže můžeme, tady se ještě podíváme, ne, to už, dobrý, takže tady si našroubujeme spodek, doladíme plusový dotek, středový kontakt tedy. No a můžeme nasadit průhlednou trubku. Nabízí se otázka, jestli je možné použít bez tohoto kroužku. Můžeme to i vyzkoušet. Sám jsem to nezkoušel. Takže v podstatě by tato záležitost mohla být použita i takto v malé verzi. Takže to jsme si vyzkoušeli tuto věc. Samozřejmě se doporučuje před prvním použitím všechno vypláchnout v horké vodě. Přece jenom při obrábění a kompletování by tu mohly vzniknout nějaké pachutě. A já bych mohl opravdu tuto záležitost naplnit, no to je jedno, necháme to tak, jak to má být. Tak, že tak to máme připraveno na vlastní naplnění likvidem. Takže já si tady vezmu lahvičku a rovnou můžeme naplnit. Tak, to by bylo. Vrchní prstenec, čepice. Opatrně s těmi závity, jsou opravdu velmi jemné. Takže by se mohlo stát, že by se mohli chytnout přes závit. No a nakonec těsnící kroužek vrchní. No a tak to je připraveno na vapování ještě nějaké míry. Takže délka včetně dripu 68 mm. Průměr v nejširším místě zde 24,2, tudíž tady nahoře to bude 23 mm.
A můžeme ještě hmotnost. Tak a hmotnost tohoto cvalíka bude 82,5 gramu. Takže to jsou tyto údaje. A ještě si můžeme poměřit odpor namotaného příslušenství. Tak, jak nám to výrobce namotal. Aha. Nemáme kontakt. Stále nemáme kontakt, takže bude třeba rovnou upravit střed. Takže já zde mám výsledných 4,2 ohmu, což je teda divočina. Na to, že to je dual coil. Takže tady bude někde, a už to lítá, zde bude špatný dotek. (1,8 ohmu, tak tomu už bych i rozuměl. Možná bych viděl ještě míň. No ale (1,8 ohmu. Takže máme připraveno na vaplování. Jdeme na to. Takhle to vypadá na SVDčku. Celkem to i ladí. Musel jsem si trochu pohrát s přísunem vzduchu, protože přísun vzduchu byl moc na volno. No a povolit si tento zvoneček k dostatečnému zásobování. Jinak teda podání chuti je z toho opravdu vynikající. Takže toto je Prometheus na SVDčku. Co jsme ještě? Mechanika. Naturálek. Fajšmekři řeknou, že 1,8 ohmu je moc. No, budíš. Opravitelný atomizér s možností přísunu vzduchu, s možností regulace přísunu vzduchu, s možností regulace plusového, respektive středového kontaktu, s možností regulace přísunu likvidu, středovou regulací, s dvojitou spirálkou uloženou v keramice. To je Prometheus. Já se s váma loučím a u dalšího videa se budu těšit. Na shledanou.